Ahoj. Ani ve snu bych nečekala, že hned ve druhém videu budu sedět v sedle. Vítám vás u druhého videa z mého života u koní. Volala mi majitelka stájí, že by potřebovala podepsat ještě nějaké papíry, jestli se můžu stavit. I hned po škole jsem sedla na kolo a jela do stájí. Když jsem byla na odchodu, všimla jsem si, že je ve stájích celkem rušno. Byla tam spousta lidí, kteří si chystali své koně. Chvilku jsem sledovala jejich přípravy, kochala se pohledem na jejich nádherné koně a vůbec jsem si nevšimla, že za mnou někdo stojí. Chceš vyrazit s námi? Zeptala se majitelka, která už byla převlečená v jezdeckém a chystala se pravděpodobně také jezdit. No, já na koni seděla naposledy jako malá, nic neumím, odpověděla jsem. Po krátké debatě, ani nevím jak, ale už jsem stála v šatně a chytala jezdecké oblečení, které majitelka vyhazovala ze skřínky. Když jsem se převlékla, zavedla mě k venkovním stájím a zastavila u boxu, na kterém byl štítek jménem Andy. Andy je 9letý belgický teplokrevník. Díky jeho povaze je pro začátečníky ideální. Zkusíme, jak si budete rozumět. Ukázala mi na koni ve vedlejším boxu, jak se nasazuje úzda, protože z Anglií jsem neměla absolutně žádné zkušenosti. Děda měl ranč zaměřený na western a tyhle anglické uzdičky jsme tam neměli. Poté mi druhou úzdu podala, ať jí Andy mu nasadím. Nebudu lhát, nečekala jsem, že tomu bude někdy konec a že to vůbec zvládnu. Tolik přezek a pásků. Když se mi po nějaké době přece jen podařilo nasadit, koně jsme vyvedli z boxů a společně jsme se s koníky přesunuli k uvazišti. U uvaziště mi ukázala, jak koně vykartáčovat a jak jim vyčistit kopyta. To jsem jako malá dělávala, ale je to už spoustu let dozadu, takže osvěžit paměť nebylo na škodu. Poté přišlo na řadu sedlání. Sedlání byla druhá kapitola. Sedlo bylo strašně těžký, Andy byl vysoký, no a s mojí výškou to byla celkem fuška. Nasedala jsem už ze stoličky, protože bych se na něj stoprocentně nevyškrábala a vyrazili krokem do nedalekého areálu. Andy jel úplně sám. Na začátečníky je prý zvyklý a trasu zná také z paměti. Jediný můj úkol na této cestě byl nespadnout. Jízda na koni není ani omylem jako jízda na kole. To prostě za ty léta zapomenete. Seděla jsem jak pytel brambor. Nevěděla jsem, jak se hýbat, nevěděla kam s nohama, co s rukama.
Když jsme dorazili na Stývko, v jízdárně už bylo několik jezdců, kteří si své koně různě rozehřívali. Po krátké době přišla trenérka a dávala nám pokyny, co dělat. Krokem jsme koně rozehřáli, dokonce jsem chvilku naklusala, ale z toho, jak to houpalo, se vzpamatovávám ještě teď. Ostatní ještě různě cválali, ale to už jsem neměla odvahu ani zkusit. Teď vám sem přidám pár záběrů z tréninku, které mi zaslala majitelka stájí. Jakmile se pomalu chystali na skoky, uvázala jsem Andyho před jízdárnou a chopila se foťáku. Ve volném čase hrozně ráda fotím. Fotím všude a fotím všechno. Chci se v tom zdokonalovat, takže trénuju, kde se dá. Tady vám teď přidám pár fotek z jejich tréninku. Po skokovém tréninku holky koníky vykrokovaly výjížďkou a mě odvedla majitelka zpět na barončinu stáj, kde jsme se postarali o koníky. A já jela naprosto spokojená, plná skvělých emocí a zážitků k babičce. Tuto noc jsem raději spala u ní, protože kdyby táta cítil koně, moc by se vyptával. Raději jsem mu napsala jen SMS, že babička chce s něčím pomoct a že rovnou u ní přespím. Doufám, že se vám videjko z mého prvního dne v sedle tady ve stájích líbí. Samozřejmě budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. A pokud chcete vidět více videí, tak určitě budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.